Nezlobte se na mě, Spolech. Jako já, když něco slíbím, tak to platí, no to pro mě nějaký takový smlouvy, nebo to nemá žádný význam. To je otázka místí. No, je to jasný? Tak si plásnem, ne? Ovšem, pane Bauere, ale já tu smlouvu prostě chci, důvodu je tisíc. Kluci, vy si snad myslíte, že vás chci podtrhnout, nebo co? Jako, pane, nezlobte se, ale já jsem v životě nikoho nenatáhl. Jasný? Teď pro mě je to, Hergot, stejný kšeft jako pro vás. Na ceně jsme se dohodli, ne? Jste slušný zákazník, tak jaký štráchy, no? Všem. Dovezem vám zboží, dostanete fakturu, tu zatáhnete a hotovo. No. Ovšem, nicméně potřebuji smlouvu. Kluci, on vám Kolomazník nepotvrdil objednávku? Nebo co? Teď on to vždycky dělá. Kolomazník, pojďte sem, fofrem. On přijde, tak si to vyřídíte. Teda, že odborník. Rychlík, no, už supí, ale už je tady. Dobrý den, pane Jirásku. Dobrý den. Právě vysvětluji panu šéfovi, že bych potřeboval smlouvu. Jistě, mám ji pro vás připravenou. Jo, vy máte připravenou? A když jsme nikdy žádný smlouvy nepodepisovali. Občas ano, pane šéfe, pardon. Občas ano. Kdo to podepisuje, ty smlouvy? Bauer. Já se ptám, kdo to podepisuje. Bauer. Jo, no, tak bude smlouva, no. Když vám moje slovo nestačí, no. Do dvou minut ať je to tady na stole Kolomazník, fofrem. Prosím, pane šéfe. No, to je dost. Tak. Tady? Ano, prosím. Řekněte mi, ale upřímně, Františku, dokázal byste obchodovat s takovým, s někým takovým, jako je náš šéf? Víte, tam u nás, co bydlím, je hostinský, hroznej buran. Na hosty je jako pes, ale je to férový chlap, jako náš šéf. Tak ovšem, že je to férový chlap, ale má vychování řeznického psa. I když to možná řeznickým psům trochu křivdím. Divím se, že si vůbec ještě někdo obchoduje. Divím se, že tu pořád ještě pracuju. A divím se, že ten Jirásek se nenaštval a nešel jinam. Kam nešel? Káva si. Vždyť jediný, kdo mu promptně dodá všechno, co potřebuje, je firma Bauer. Export, import, transport. Jestli budete to mít o koralí. Kolomazník, pojďte sem a fofrem. Pecka, ty taky. Hrbko, co to má znamenat? Teď mě volal, budil, že nedostal svý zboží. Že budu cvakat penále. Ty jsi to nenechal vyexpedovat, nebo co? Já jsem nemohl nechat nic vyexpedovat, šéfe, když jsem nedostal pokyn. Jo, tak to jste zprasil vy, Kolomazník. Kruci, já jsem tomu podělanému Budilovi slíbil, že ráno v Opavě ve svém skladu bude mít svý zboží. A vy to takhle zazdíte? Máte padáka? Jistě, pane šéf. Mám padáka, děkuji. Co mě děkujete, Hergot? Teď jsem vás vyhodil. Však právě. Konec stresu. Konec starostí. A mimochodem, než odejdu, tak vám vysvětlím, proč jsem nenechal to zboží panu Budilovi odeslat. Ty sklady, kam mělo to zboží přijít, totiž patří firmě, která zkrachovala a je v konkursu. Navíc je pan Budil na seznamu dlužníků a kromě toho je soudně stíhán pro podvody. Za poslední 3 roky odebral zboží od různých dodavatelů za 12 milionů a nezaplatil ani pětník. A je na něj vydaný zatykač. Takže jsem vám, pane šéfe, ušetřil 250 tisíc a nějaký drobný. Je dobrý si ověřit, s kým obchodujeme. Pěkný den přeji. Vraťte se, Kolomazník! Policie České republiky, major Outrata. Vaše firma obchodovala s panem Jurajem Budilem?
No, obchodovala, no, chtěla obchodovat, ale zavčas jsme to skrečovali, to víte, my tady nejsme žádný blbci, my si ověřujeme, s kým děláme kšefty. Aha. A jak si to ověřujete? No tak mám já takovou metodu, no. Ještě něco? Ano, rád bych mluvil s panem Kolomazníkem. On nás totiž upozornil na pana Budila a sdělil nám, kde se zdržuje. Moment, já ho zavolám. Kolomazník, pojďte se, máte telefon. Slyšíte, Hergot, máte telefon. Je pryč, šéfe, ale vypadá, že by se chtěl vrátit. Tak máte smůlu, on teď odešel, no. Ale já vám nosím ženu. To se spolehněte, čest. Jak vrát? Nechce vrátit, kruci. Jak to, že to nevypadá, že by se vrátil? Kolomazník, pojďte sem. Sakra, já toho padáka beru zpátky. Přece se nebudete chovat jako nějaká odkopnutá čůza. Pardon. Hele, fanouši, zhruba za hodinu mě vyzvedneš u Pešku. Zavezeš mě domů a Kolomazníka taky, je to jasný, jo? No jo, já jsem v práci autem. No tak se sem aspoň nepotáhneš pěšky. No. Tak. A je to. Já totiž Kolomazník nikdy. A na to jsem dost pyšnej, nesedám za volant, když piju. To asi moc často neřídíte, co? Ty vole, no takhle se mě líbíte, Kolomazník, sranda musí být. Že vy jste furt takovej zapšklej. Já jsem většího morou se neviděl. Ještě jednou, dcerko. To jsem se chtěl zeptat. Proč vy jste vlastně v loni odešel od toho multinacionálu? Oni vás vykopli, nebo co? Já jsem dal výpověď. Z celého týmu jsem tam byl nejstarší. Děkuji. Nestačil jsem jejich pracovnímu tempu, který ostatně většina těch mladých předstírá. Ano jo, no mladí jsou vychcánci, dělají, že dělají a přitom dělají prd, známe to, že jo. No ale stejně, no, takový mamutí koncern, že vám nehodili lano od konkurence při vaší kvalifikaci. A při mým věku. Ale co to žvaníte, Kolomazník, když jsme zhruba stejně starý, proboha. Podívejte se na mě, začal jsem před 3 roky a kde jsem? A kde byste byl, kdybych býval nechal poslat vaše zboží do Opavy, co? Ještě pár takových kšeftů a jste na mizině. Pak přijde exekutor, zabaví nejdřív kamiony, pak ten váš Mercedes a nakonec barvu na vlasy. Jste pod mostem. Ano. Že vy to všechno furt vidíte posraným na vrch, Kolomazník. Jak s takovou náturou kruci můžete žít? Těžko. Já vám něco řeknu. Kdybyste nebyl tak dobrý, tak já vám fakt toho padáka dám. Protože mít takového katastrofického vola ve firmě, jako jste vy, no tak vám řeknu, to je voner, vy teda. Mít takového šéfa, jako jste vy, to je taky voner, vy. Vole, takže jsme se vlastně hledali, až jsme se našli. Když jsme se hledali, až jsme se našli. On je poslední, koho já bych hledal. Tak si najdi něco jiného. Kde, prosím tě? Neblázni, tati. S tvojí kvalifikací tě vezmou všude. Tak do domova důchodců. Kde bych podle tebe získal místo v mém věku? Spousta mladých lidí umí to, co já, umí 5 jazyků a mají zahraniční praxi. No dobře, tak se teda smysl s tím, že tvůj šéf je blbec a nemyslí na to. Nemyslí na to, no. S tím chlapem mi to o nervy. Já už vážně nemůžu dát. Já se seberu zítra, půjdu k trati a skončím to. Ale uklidni se, drahouši. Od pátku tam nic nejezdí, opravujou koleje. Tak vylezu na ten tovární komín a skočím si. Prosím tě s tvýma závratěma. To je humor. Hele, tati, ber věci, jak jsou. Bauer je blb a nevzdělaná nula a hotovo. Jo. Platí tě slušně? Platí. Baví tě práce? Baví. Ale on mě nebaví. A mě nebaví pořád poslouchat ty tvoje řeči. Jsi jak malej. Co jsi to porodila za cynika? Když přišel na svět, tak byl docela normální.
Tak komu z vás se podařilo vytvořit ten model? Výborně, pane kolego. Helenko, toho se držte. To je chemický genius. Stejně jako jeho otec je genius matematický. Genius? On je vážně genius, jenže má katastrofickou povahu. Genius, ale poděs. Jdeš mi ochutnat? Děkuji. Mě učil od 3 let logicky přemýšlet. Proč myslíš, že vedou matematický modely? Jenže je logika matematická a životní, ale tam je otec totálně v háji. Mimochodem, říkal mi Asák, že bychom mohli požádat o grant. O grant? Jasně. Vymyslím projekt, budem bádat, vyděláme nějaký peníze. Tebe to fakt baví, viď? Tebe to baví. A proč myslíš, že studuju? Jasně, že mě to baví. Chci jít v otcových šlépějích, teda přesně řečeno, v jeho dřívějších šlépějích, kdy byl úspěšný a uznávaný expert. Kdyby mě to nebavilo, tak jdu k poště. Proč studuješ ty? No, abych měla diplom. A aby byl táta hrdý na to, jaký to má dceru. A nemá? Má. Každý tatínek je přece pyšný, když má chytrý děti. Podstatou jsou přesně definované algoritmy, ale to vám nebudu podrobně vykládat. Pro nás je důležité, že díky systému GPS víme na minutu přesně, kde se naše zboží nachází, odkud a kam míří. A hlavně, a to musíme našim řidičům vysvětlit, že než vyloží zboží, musí mít v rukou doklad, že odběratel dal příkaz k úhradě. Díky elektronickému bankovnictví je to otázka 5 minut. Dneska už se nemůže žádný podnikatel vymlouvat, že nestihl zaběhnout do banky. Jakmile v kterékoliv fázi nedojde ke splnění nezbytného kroku, tady na monitoru se nám to ukáže a hra skončila. Kolomazník. Kolomazník, pojďte sem. Ano. Hergo, co to zase vymýšlíte za kraviny? Jste tady sotva půl roku a vymýšlíte jednu blbost za druhou. A kterou blbost máte zrovna teď na mysli? No teď mě volal Pištora z Budějovic, že jim náš řidič nechce vyložit zboží, dokud bance nedají příkaz k úhradě, že prej to je nařízení firmy. Co to je za kravinu, prosím vás? Na každý faktuře přece máte datum splatnosti, ne? Tak co po ní chcete úhradu, když mají na zaplacení měsíc? Abychom měli jistotu. S datumem splatnosti se nemusí hýbat, ale příkaz je příkaz. Za už vás ty se dá zrušit, ne? On se dá taky zrušit celý systém Safe Trade. Jestli se vám to nelíbí a já můžu jít, celý rok na tom pracuju, půl roku, co tu jsem, ho pro vás vylepšuju a co z toho mám? Kolomazník potrsem, jenomže já odcházím. Prdlaž, vy neodcházíte, kolomazník, vy máte padáka. Marná snaha, Františku, prolomit 17-místné heslo bude nejspíš nad vaše síly. A krom toho se to heslo mění podle jistého algoritmu každou hodinu. Je to ignorant. Mít takovýhle systém ode mě někdo jiný, tak mě nosí na rukou. Zbohem! Tak na to nemám. A můj táta je blázen. Opravdu. Inženýr. Vymyslel takovou věc, no tady o tom píšou, no. Že unikátní systém Safe Trade inženýra Kolomazníka byl patentován letos v zimě, to jak v České republice, tak v Německu. No je, jeho princip je založen na systematickém vyhodnocování dat. Jsem taky vyhodnocovala data. Jsem těhotná. To se podívejme. Chyba v logistice. To není chyba. Myslel jsem v mojí logistice. Tak mohlo mi dojít, že nejlepší důvod, proč nechat školy, je těhotenství. Víš co, já jsem možná sobecká, jo, ale já bych chtěla svatbu a děti a... To já taky. Jenomže mám rád posloupnost. Diplom, zaměstnání, rodina. Takže? Takže tu posloupnost budu muset obrátit.
A jak mi velí dobré mravy, musím tě požádat o ruku. Neříkej mi sakra, že to nezvládneš. No šéfe, nezlobte se, ale nezvládnu. Tohle to je logistika a já jsem strojař. A jestli necháte pana Kolomazníka odejít, tak si pište, že ten svůj program vymaže a vy se můžete jít tak akorát klouzat. Hele, hele, nebuď drzej. Co se chodil klouzat? To dělal pro mě, ne? No to ano, ale je to jeho duševní vlastnictví. Si to nechal patentovat asi ve třech státech, přečtěte si to. Já vím, co udělám. Já prostě od něj koupím tu licenci. To čučíš, co? Licenci? No, to si musím rozmyslet. Jaký rozmyšlení, Kolomazník? O ceně. A teď mi omluvte, já tady mám návštěvu. Tak co? To byl on, co chtěl? Chce koupit licenci. Teď dolejzá. Ale my máme jiné starosti. Tak, no, z čeho budete žít? Z čeho budete platit daně? Kde budete bydlet? Kdo se o vás bude starat? Hele, tati, na podzim jdu ke státnicím. Místo mám zajištěný v chemičce. Bydlet budeme tady. Nemůžu tu s tebou mámu nechat samotnou. Oh. Slyšíte to, Renko? Takhle se chová jediný syn ke svému jedinému otci. Náhodou Tonda o vás vždycky mluví moc hezky. Vy jste ho učil integrálně už v první třídě. Kde jsou ty časy? To navil hodný poslušný chlapec. A koukejte, co z něj vyrostlo. A Růžena, ta se vdala, naše dcera. Otci ho lese do Norska. Půl roku tam nevidí slunce. Naše první vnučka, ta ho ještě neviděla vůbec. Protože se narodila dva dny po slunovratu. Hele, drahouši, jsou jí teprve dva měsíce, tak nešil. No. A co váš tatínek, co dělá váš tatínek a vaše maminka? Můj táta vlastní takovou středně velkou firmu. Bauer se jmenuje. No, to je taková ta nová budova blízko krematoria, jestli víte. Já vím, kde je krematorium. Ale vy jste přece říkala, že se jmenujete Sedláková. No to jo, on se táta jmenoval Sedlák, akorát, že když začal podnikat, tak si vzal jméno po svém dědečkovi a to byl Němec. Akorát, že tatínkův otec se po válce nechtěl jmenovat německy, tak se jmenoval česky. No akorát, že táta si myslí, že kdyby se firma jmenovala Sedlák, tak by se lidi mysleli, že prodává opratě nebo zrní. Opratě. No. No. Na opratě se člověk může... No celá pěkně pověsit. Abyste rozuměla, Helenko, já totiž jsem zaměstnán u vašeho tatínka, víte? Jako šéf Orbitu. Jo, tak to jste vy. Ano. Ten starý nervózní dědek, co vymyslel ten počítačový program, který mu nikdo nerozumí. To jste vy? Ano. To jsem, prosím, pěkně. Jo. A až se váš tatínek dozví, že syn toho starého nervózního dětka přivedl jeho dceru do jiného stavu, tak mě zabije. Pak Tondu, pak vás, pak vaši maminku, pak zapálí firmu Bauer u krematoria a skočí z mostu. Měli byste se vystěhovat do Austrálie nebo do Norska, dokud je tam tma. Víte, vy mýho tátu asi ještě moc dobře neznáte. On je v podstatě dobrák. Kruciv. Pix, tohle to mě ještě scházelo. Helenu zbouchnul nějaký spolužák, neřád jeden. Asi se domáknul, že holka jednou zdědí firmu, tak se chce prostě parkant přiživit. Ale jestli to je nějaký nýmand, syn nějakého nýmanda, tak se postaráš o to, aby sebral tak 5-6 šoferů a pořádně z toho zmlátili, aby si kluk uvědomil, že na holku z lepších kruhů prostě nemá nárok. Šefe, ale já přece nemůžu nikoho mlátit. Co? Vlastně, no tak nejsme přece nějaký mafiáni, že jo? Já mám přes držku sám a bude. Je prý je dobrák. Měl to slyšet. Co já jsem komu udělal? Myslíš, že teď ode mě koupí licenci na ten můj skvělý program? Až mě uvidí, tak mě rovnou zastřelí. Zatím nic neví, tati. Tak se uklidni. A žádnou licenci mu neprodávej, protože pak už by tě nepotřeboval. Musíš na něj pěkně tvrdě, nesmlouvavě. Učil jsi mě hrát mariáš? Učil jsi mě hrát pokr? Prosím tě, to ti bylo 7 let? Ale princip je pořád stejnej.
Na o co jde, Kolomazník, tak si sedněte. Bude to rozvázání pracovního poměru dohodou. Já mám nabídku jedné velké firmy. Můj syn se chce ženit a budoucího tchána pochopitelně zajímá, co a kde dělají jeho rodiče. No, to je hodně pěkný. A co s tím mám dělat já? Vy nic. No tak o co se krade? Jde o to, že moje pozice u vás není moc reprezentativní. Ani její finanční ohodnocení. A budoucí tchán přece nedá svou jedinou dceru synovi pouhého šéfa odbytu, že? Hele, jestli si myslíte, že mě dojmete a že vám přidá, tak na to teda zapomeňte. Já od vás koupím tu licenci na ten váš podělaný program a tím jsme spolu skončili. Jasně? To nebude. Já jsem se totiž rozhodl dát ten svůj projekt synovi jako svatební dar. A jak on ho zpeněží, to už bude na něm. No neblbněte, Kolomazník, tak my dva se přece nějak dohodneme, ne? A dobře, no tak já vám dám dvojnásobný plat, no. A co podíl ve firmě? No to jste uhád. No to jste teda uhád. Podíl ve firmě. Trhněte si i s tím vaším podělaným programem. My zítra se píšeme vaši výpověď a hotovo. Já svidělám, čeho nejednám. Odchod. To dobře děláte, pane šéf. Hajzle počítačovi. Tak co, drahouši, jak se tvářil? No jak, byl v šoku. Nabídl mi dvojnásobný plat. A vzal jsi to? No, ale prosím tě, co si myslíš? Chtěl jsem po něm podíl ve firmě. No. To už bylo moc, že jo? No, to bylo. Jo, jo, sedláci jsou paličatý. Zítra tam byl na večeři. Tondo, to Ničku nikam nechoď. Ten chlap tě přerazí vejpůl, až se dozvíčí seš. Hele, víš co? Zřekni se mě. Klidně se mě zřekni. Tati. Kde pak, pane Bauere? Můj otec není žádná holářiť, jak jste se ráčil vyjádřit. Je to uznávaný počítačový expert. Expert přes logistiku a matematický modely, který si dají využít v biznesu. A jak pak se dají využít, synku? Všelijak. Třeba program, co dokonale zabezpečí obchod. Od objednávky až po dodání. To vám teď nebudu vysvětlovat. Má ty programy dokonce patentované, tati. A nejenom v Evropě, v celé Americe. No to se podívejme. Uh-huh. A kde pak ten tvůj tatík dělá, co? No ona je to... V podstatě se ta firma zaobírá importem, exportem a... A transportem? No transportem taky, jenomže... Kruci, to je trefa, tak on mi zboukne holku a ještě má fotra, který dělá pro nějakou mizernou konkurenci. Jen klid, pane Bauere, klid. Nenecháte člověka domluvit. Otec dal výpověď, tak se nečilte. Teda ten je nějak vyvoražený, ten tvůj mladej, co? Prej se nemám čílit. Má už něco, fotr? O takovýho experta bude pěkná tahanice, počítám. Tak nepočítej, teď budu chvilku počítat já. Já jsem včera vyrazil jednoho starého vola, víš? On byl sice chytrej, ale úplně nemožnej. Teď nemám nikoho, kdo by se mi staral o odbyt, tak budem soudchání, tak co se bude schánět někde jinde, ne? Tak kolik bral? No, ale to je jedno, já mu dám trojnásobek toho, co měl. To je slušná nabídka, ne? Tak mu to vyřiď. Já mu to vyřídím. Ale víte co? Jak ho znám a vím, co umí, bude trvat na podílu ve firmě. Kruci, na podílu ve firmě, slyšíš to? Teda to je, ten svět se úplně zbláznil. Podíl ve firmě. Dobře, no tak budem příbuzný, tak je logický, že nemůže dělat pro nějakou konkurenci. No tak já, prosím tě, běž, řekni tvýmu fotrovi, že otec holky, kterou ty si zbouknul, mu velkoryse nabízí... Podíl ve firmě. To jsem neřekl.
Ale měl byste. S tím se nestratíš, holčičko. No dobře, no tak, když budem ti příbuzní, tak... Na co do toho dával? Veškerou logistickou podporu. Vlastní software, know-how. A nikdo neříká, že ten podíl musí být 50-50. Dobře, budem soudchání. Já mu ten podíl teda dám, no. Uvážím, jak bude velký, ale dám ho. No. Tak jo, navrhnu mu to. Jak navrhnu? No tady navrhuju snad já, ne? A co řeknu já, to platí. Rozumíš? Moje slovo má větší váhu, než Bůh ví, jaký smlouvy. Tvůj fotr dostane podíl ve firmě, jakože se Bauer jmenuju. Miško, pojď sem. Ano. Prosím tě, na neděli nějakou husu, ale pořádnou, ne nějakého mrzáka, jasný? Dobře, Macko. Prosím tě, doufám, že tvůj fotr není vegetarián. Já jsem si vzít neprůstřelnou vestu. Ty taky. Uklidni se, drahouši. Přece neudělá ze svýho zetě sirotka. Už proč ten starý pitomec nechal tu holku studovat chemii? Kdyby studovala něco jiného, tak mohla čekat dneska dítě s někým úplně jiným. Ježiš. Zapomněl sako. Byla ostuda hned mezi futrama. Já vás tady srdečně vítám. Dobrý den. Bauer. Kolomazníková. Kolomazníková. To... No to si snad děláte prdel, Kolomazník. Smysl pro humor je to poslední, co byste od něj mohl čekat, pane Bauere. Tak tohle ne. Tohle teda ne. Ty jsi říkal, že tvůj fotr... Je počítačový expert, že dal výpověď a hledá si práci. Nic víc, nic míň. Já nikdy nelžu. On, že nikdy nelže, jo? Proč mi neřekl, že jsi kolomazník? Jsem řekl, že jsem Tonda. Vy jste se na příjmení nezeptal. Jo, já jsem se nezeptal, pač mě ani ve snu nenapadlo, že bys mohl být kolomazník. Máte pěkně vyčuranýho syna. Nestůjte tam, jak tvrdý, sedněte si. Jistě, posaďte se. Prosím. Prosím. Miško, nalej, prosím tě. Jistě. Tady voní husa. Pepastřech, jo. Tady voní husa. Ale jinak tady něco pěkně smrdí. Vy jste na mě ušili boudu. Nikdo na vás žádnou boudu neušil, pane Bauere. Řekl jsem, že se chci oženit s Helenkou. Řekl jsem, že otec dal výpověď a snažil jsem se mu pomoct najít dobrý místo, to je celý. Dobrý místo, no. Ale panečku synovský, vděk, kolomazník. Řekl vám kluk, co jsem mu slíbil? No ne, no, řekl vám to. A vy víte dobře, že to, co řeknu, to platí, že jo? Takže to, co jsem řekl, to prostě platí, no. Tak na zdraví. Tak na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Drahouši. Já se pysnu. Miško, nás na stůl hosti jsou hladoví. Jistě, jistě. Malý moment. Ta píše. No, to je dost. Jsem syt. Děkuju. No, poslíte, kolomazník, když teď budeme ty soudchání a společníci. Helgo, tak bychom si mohli týkat, co říkáte. Ne, já jsem Bauer. Počkej, já jsem. Kolomazník, no, těší. Teď nebudu už volat kolomazník, pojďte sem, ale víš jak? Kolomazník, pojď sem! Dobrý, jo. A víš, jak já teď budu volat na tebe? No. Sedlák, naval zrní a opratě. Čivo, to snad to káp. Zrní a opratě. No vidíš to, tvoje stará říkala, že nemáš smysl pro humor. No. Jo, jasně. Humor. Jak já můžu mít smysl pro humor, když je Helenka těhotná? Jako bys nevěděl, že se mnohdy těhotenství nevyvede. Že nastávající matka buď potratí, nebo při porodu umře, nebo... se narodí nepodařený dítě, nebo se narodí podařený, teda zdravý, ale vyroste z ní lotr a darebák a zabije své rodiče sekerou
Ale furt je co. Ty jsi magor, Kolomazník. Ty jsi magor, že ani nevíš, jaký. Co to tady furt kafráš? Ty jsi mít takhle blbýho soudchána. To je teda terno. Na zdraví. To je. Já jenom doufám, že to dítě nebude po mém otci. Já doufám, že nebude ani po tom nemi.